Dobrý den, zdravím vás z Jablonce, stojím tady s Pavlem Plocem, lídrem kandidátky ČSSD do poslanecké sněmovny za Liberecký kraj. Dobrý den. Dobrý den. Já bych se vás chtěla zeptat, proč jste se rozhodl zabývat politikou? Tak já jako bývalý vrcholový sportovec, když jsem skončil s vrcholovým sportem, tak jsem se chtěl zapojit do veřejného dění a nic jiného mě nenapadlo, než vstoupit do politiky, do komunální politiky u nás v Harachově. A pak mě bylo nabídnuto později kandidovat za ČSSD do sněmovny. Já jsem to 2-3 měsíce zvažoval, bál jsem se toho, říkal jsem si, na to asi nebudu mít, abych kandidoval, abych byl poslancem, vůbec jsem si to nikdy nedovedl představit. Ale pak mě napadlo, že bych vlastně mohl pomoct sportu. Tak jako bývalý sportovec jsem viděl, co se děje v našem státě se sportem, jak sport upadá, jak to, co tady dříve fungovalo, ať to byly sportovní gymnázia, sportovní střediska mládeže, tak prostě jedno za druhým skomírali a děti nám přestali sportovat, což je docela vážná věc, ale to je na dlouhé vyprávění. Takže jsem si taky touhle cestou, že bych vlastně se mohl ten sport začít prosazovat a štěstí mě přálo, lidi si mě pamatovali ještě jako bývalý sportovce a do sněmovny jsem se dostal a byl jsem tam již teďka teda do předčasných voleb druhého období. A na co byste se chtěl zaměřit v tom následujícím funkčním období? No tak my máme v programu prosadit dobře fungující stát. Já si myslím, že lidé už jsou nešťastní, chtěl jsem říct nepokojení, ale jsou doslova většina je nešťastných z toho, co se tady děje, co jim tady pravicová vláda za 7 let provedla. A myslím si, že nás vidí většina lidí takovou naději, že bychom zase navrátili ten spravedlivý sociální stát, aby prostě byl mezi lidmi, aby byla větší spravedlnost, ať už daňová, tak prostě jim rovnost mezi občany. A co byste vzkázal voličům, kteří ještě nejsou rozhodnuti, koho budou volit? Tak jako bývalý sportovec jsem byl zvyklý vždycky hrát fair play a to jsem si sebou odnesl do politiky. Teď, vážení voliči, budu s vámi také jednat fair play. Chci vás přesvědčit, abyste přišli k volbám a volili tou nejlepší alternativu, což je sociální demokracie. Děkuji.